Jeho sen byl hrát za Arsenal. Když už přišla ta nabídka z Arsenalu, když mi zavolal Arsen, tak jsme spolu seděli, říkám, tak co půjdem tam? A Tomáš říká, no, pane Pascal, na loď se tam půjdeme veslovat přes kanál. Giroud cuts it back, Brzezinski's volley, 3-1, what a great ty kluby, finish. co jsem hrál, já jsem vlastně, dá se říct, co jsem si i mohl vybírat, tak jsem nemohl udělat hloupou chybu, dá se říct. Samozřejmě udělal bych chybu, kdybych se koukal jenom po penězích, ale jelikož já jsem byl vždycky táhnutý tím fotbalem a samozřejmě jsem chtěl vyplacený, to k tomu patří, jasně, ale vždycky se mě ze začátku zajímalo, jaký fotbal ten tým hraje a tak dále. Ta fotbalová stránka vždycky byla pro mě prioritou a protože jsem na ty peníze nebyl až tak zatížený a nezajímají mě vyloženě ty destinace, které mi třeba nabízely vždycky nejvíc a třeba diametrálně i víc. A koukal jsem si jenom po tom fotbale, tak vyloženou chybu jsem udělat nemohl. Takže já si myslím, že i kdybych třeba nešel do Německa, šel bych do Itálie nebo do Španělska, nebo vlastně do té Anglie, která potom vlastně byla s Německem nejžavější, tak by to stejně dopadlo všechno strašně podobně. Na ten Arsenal já bych si stejně chtěl jednou bych tam stejně šel, kdybych vlastně šel na začátku jinam. Já myslím, že by to dopadlo všechno podobně. Arsenal byl vlastně z těch mojich oblíbených klubů, hlavně tím, jak už jsem zmiňoval, tím stylem, co Arsenal hrál, že ten fotbal, co Arsen chtěl, aby se hrál, takže mě to vždycky strašně lákalo, protože jak jsem zmiňoval, já jsem se vždycky koukal na to, kdybych já měl uplatnění s tím svým, co já můžu nabídnout a kdyby mě to nejvíc bavilo a Arsenal byl dlouhodobě tým, za který jsem chtěl hrát. Velmi úspěšný klub, který byl vlastně, nechci říct dominantní, ale byl neporazitelný 2 roky zpátky, hrál finále Ligy mistrů, když já jsem tam vlastně přicházel, tak byli ve finále Ligy mistrů, takže já jsem si myslel, že vyhraju s Arsenalem všechno, co se vyhrát dá. A samozřejmě skončilo to úplně jinak, ale vlastně já jsem tam přicházel 2006, kdy vlastně to byla poslední sezona na Highbury a stěhovali se na ten nový stadion, kde vlastně ten klub už měl finanční plán, že vlastně priorita je splatit stadion. A vlastně potom, jak to pokračovalo ty roky, tak vlastně ty hráči začali odcházet a ten klub neměl tu sílu v porovnání s ostatníma, aby ty hráči udrželi, že vlastně odcházel Henry a potom postupně odcházeli Hleb, Fabregas, tady ty kluci, ty stěžejní, vlastně skoro každý rok někdo odešel, takže to bylo těžký, co se týkalo titulu a Ligu mistrů, co se týká vítězství, něco takového dosáhnout. Takže ten plán, co oni měli, vlastně se plnil, aby každý rok Liga mistrů byla a aby ten stadion byl co nejrychleji splacený, takže oni to tímhle splnili, ale vlastně ta síla na to vyhrát od toho po tom roku 2008 už moc nebyla. Vlastně my jsme 2008, kdy to byl skvělý tým a vlastně ještě v únoru jsme byli první v celku i s náskokem a vypadalo to výborně a vlastně na to já jsem se zranil vlastně do konce sezóny. Eduardovi tenkrát zlomili nohu, hned na to se zranil Van Persie, který si zlomil kotník mandojem a vlastně ještě nás všichni nás předběhli. Takže ten 2008 rok je určitě je strašná škoda, že se to nedotáhlo, protože to byl fantastický tým. Ten fotbal, co jsme hráli, tak to byla absolutní radost v tom týmu hrát. To byl určitě zlomový moment, co se týká třeba mý, nebo i třeba Arsenalu jako takový, ale i mý kariéry, protože jsem se samozřejmě zranil vlastně ta 18-měsíční pauza pro mě přišla v nejhorší možné chvíli, vlastně v té chvíli, kdy já jsem si myslel, že ukážu to, co umím, to, co ve mně je, tak jsem nemohl, protože jsem vlastně ty nejlepší léta vlastně jsem promarodil a měl jsem problémy s těma šlachama a trvalo to 18 měsíců, než jsem se z toho vyhrabal, takže já vlastně to, na co jsem se chystal, řekněme, celou kariéru, já jsem to sám i říkal v těch rozhovorech, že od těch 27 do 30, třeba 31, kdy ten fotbalista je v té nejlepší
v těch nejlepších letech, kdy už všechno zná, ví, jak funguje fotbal, je dostatečně zkušený, už to má dost za sebou, tak to prodá, ukáže to nejlepší, co v něm je, tak já jsem to nemohl ukázat. No to je spíš můj takový největší tým mojí kariéry, no, ten bod, který mě mrzí nejvíc, no, protože vlastně v té době bylo mistrovství Evropy, na který jsem nemohl jet a já vlastně v tu dobu, jelikož já jsem nikdy nebyl velký střelec, nějaký ten gól jsem vždycky samozřejmě dal, ale vlastně v tu dobu někdy v lednu, když se to stalo, tak jsem, mám dojem, měl nějakých 7 gólů vlastně. 7 gólů ze zálohy, což bylo slušný, že bych třeba těch 10 gólů za sezónu dal, což je slušný počin. Takže jsem se i nadále jako i v tomhle zlepšoval, ale bohužel mě tohle zastavilo. A i v tu dobu, kdy se mi to stalo, já jsem vlastně zažíval i pocity, které jsem do té doby nikdy nezažíval ve své kariéře. Že vyloženě jsem chodil na ten plác s tím, že dám góla, že ten zápas rozhodnu já, že to je v mých silách, že ho rozhodnu. A ten pocit už jsem nikdy potom neměl. Neměl jsem ho nikdy předtím a už jsem ho neměl nikdy potom. Už jsem se nikdy necítil tak silný, jako jsem se cítil tu sezónu, třeba těch 2-8, než se mi stalo to zranění toho kolena. To bylo zrovna v té nejlepší době, kdy zastřílel tolik branek. Jo. A myslím si, že jsme měli nakročeno do Realu Madrid. Uděláte 2 kroky dopředu a 3 zpátky a furt vás něco hází dozadu. A vlastně já jsem šel na operaci někdy v dubnu, březnu, něco takového. Nejsem si jistý. Vlastně ty predikce byly, že bych měl začátkem, že nestihnu začátek sezóny, ale nějaký 2-3 zápasy a měl bych být zpátky. A pak už vidíte, že ta rekonvalescence nejde, jak je plánovaná. A je to hrozně těžký, no. Hlavně v tom, že jste v situaci, kterou neznáte a samozřejmě jste netrpělivý, chcete co nejdřív dělat to, co máte rád a jo, pak najednou je z toho druhá operace a neustálý problémy i s něčím jiným, protože už jste dlouho mimo a to tělo si na to odvykne a ten restart je prostě strašně těžký. Jo. Na druhou stranu, ono vás to něco naučí, co se týká směrem do života, co se týká píle a věcí takových, že musíte prostě mnohem víc pracovat, než jste pracoval doteď, abyste byl fit. A samozřejmě strašně rád bych to vymazal, ale aby se mi to nestalo, něco takového, ale zase chci se snažit na tom najít něco pozitivního a zase jako, co se týká směrem do života, tak mi to určitě zocelilo. Z toho zlepšování, který jsem měl v těch 28 a ještě jsem mohl jít dál, protože jsem to na sobě cítil, že jsem začal poznávat věci, které jsem necítil dřív, tak už to byla vlastně, dá se říct, pro mě honička, jak se dostat na bývalou nějakou úroveň, na kterou si třeba myslím, že jsem se i dostal zpátky potom nějaký ty roky, kdy jsem pořád hrál dobrý fotbal, si myslím za Arsenal, ale už si ten svůj potenciál, kam jsem se mohl dostat, jsem nepoznal. No. Time, but Arsenal is simply too good at the moment. Rosicky, beautiful play. Thomas Rosicky, that is a wonderful goal from Arsenal. Arsenal dlouhou dobu nevyhrával žádnou trofej, tak samozřejmě se to stalo i takovou lehkou posedlostí prostě na nějakou tu trofej s tím Arsenalem si šáhnout. Takže. A samozřejmě, když se nám to povedlo, tak když se vyhrál ten FA Cup a vlastně čekalo se 10 let na trofej, tak zase jeden z těch prostě fantastických momentů, jak pro ty hráče, kteří na to strašně dlouho čekají, a pro ty lidi, pro ty fanoušky, kteří na to strašně dlouho čekají, to bylo fantastický. S Wilshirem jsme tam šli v prodloužení a když ten zápas vlastně šel do toho prodloužení, tak já jsem si myslel, že vyhrajeme, protože ta síla potom z té lavičky, která může přijít v takovémhle zápase a do unaveného zápasu, kde ten Hull potom se jenom samozřejmě bránil a přišli jsme tam i dva. Ta naše síla v obou byla v tom driblingu, kde jsme to dokázali vytáhnout a jít přes hráče a to přesně, co v takovémhle zápase unaveným soupeřem potřebujete udělat někde přečíslení a narušit jim to, tak jsem věděl, že když to neudělám já, tak to udělá on. A vlastně potom vlastně Ramsey dával v tom druhém prodloužení dával na 3-2, takže to byly krásný moment. Myslím, že na každém bylo vidět, že si ten fotbal užívá a vlastně my jsme si dobře rozuměli i mimo hřiště, že jsme byli kamarádi a zase to byl další projev toho, že jsme za sebe bojovali jako kamarádi i na tom hřišti jeden za druhýho a to byl skvělý tým, v tom se famózně hrálo, to byla prostě čirá radost jako z fotbalu.
Vyhrál jsem 2 FA Cupy s Arsenálem, 2 super poháry, takže samozřejmě nějakou trofej jsem si z toho odnes, ale jak jsme zmiňovali na začátku, určitě jsem čekal, když jsem vlastně ten rok 2006 do Arsenálu přicházel, tak jsem myslel, že vyhraju všechno.